Představte si dva lidi. První je vždy dostupný, odpoví na každou zprávu do minuty, zruší vlastní plány, když ho někdo potřebuje, nikdy neodmítne, nikdy neprotestuje. Je tam pro každého, kdykoliv. A přesto ho lidé berou jako samozřejmost, přesto ho zvou jako poslední možnost, přesto s ním mluví způsobem, jakým by si nikdy nedovolili mluvit s někým jiným. Druhý člověk není krutý, není arogantní, není bohatý ani slavný, ale má něco, co první nemá. Má tvar, ví, kam jde, ví, co odmítne, ví, co za jeho čas stojí. A lidé to cítí, ještě dřív, než otevře ústa. Proč se to děje? Proč si lidé více váží těch, kteří nejsou vždy po ruce? Proč ne někdy otevírá více dveří než 1000 ústupků? Proč klid pod tlakem přitahuje víc než hlasitá sebeprezentace? Na tyto otázky odpovídali stoici před 2000 lety a jejich odpovědi jsou dnes možná ještě naléhavější než tehdy. V tomto videu vám ukážu 7 lekcí, které změní způsob, jakým vás lidé vnímají. Nejde o triky, nejde o masky, nejde o to, jak na ostatní zapůsobit. Jde o to stát se člověkem, jehož hodnota je skutečná. A skutečná hodnota, na rozdíl od té předstírané, nevyžaduje každodenní dokazování. Poslouchejte pozorně, protože některé z těchto lekcí budou nepříjemné. A právě ty nepříjemné bývají nejužitečnější. První lekce. Váš čas má hranice a to není sobectví. Bylo vám někdy nepříjemně z toho, že jste řekli ne? Měli jste vlastní plány, vlastní únavu, vlastní potřeby a přesto jste zvedli telefon, přesto jste přijeli, přesto jste zrušili to, co jste si naplánovali pro sebe. A pak jste si večer v posteli říkali, proč to pořád dělám? Odpověď je jednoduchá, i když nepříjemná. Protože jste se naučili, že vaše dostupnost je vaší hodnotou. Že čím více dáváte, tím více vás budou mít rádi. Že čím méně odmítáte, tím méně konfliktů vznikne. Že být vždy po ruce je projevem dobrého srdce. Jenže svět nefunguje podle tohoto předpokladu. Lidská mysl, ať chceme nebo ne, si spojuje hodnotu se vzácností. To, co je všude, se stává pozadím. To, co je těžké získat, začínáme považovat za cenné. Tohle není cynismus. Je to mechanismus, který funguje nezávisle na tom, jestli ho uznáváme. Vzpomeňte si na člověka, kterého máte ve svém okolí skutečně v úctě. Ne toho, koho litujete. Ne toho, ke komu chodíte, protože víte, že neodmítne, ale toho, jehož přítomnost vás nabíjí, jehož čas si vážíte, protože cítíte, že ho nedostanete zadarmo. Jehož souhlas znamená něco, protože víte, že umí odmítnout. Tento člověk pravděpodobně není krutý, pravděpodobně není chladný, ale má svůj řád. Má práci, kterou bere vážně. Má tělo, o které pečuje. Má ticho, které chrání. Má hranice, které nezahodí jen proto, aby se druhý cítil dobře. A právě proto jeho přítomnost má váhu. Stoikové to věděli. Seneca napsal, a to ne jako životní motto, ale jako varování, že čas je jediná věc, která se nedá vrátit. Peníze lze vydělat znovu. Zdraví lze do určité míry obnovit. Čas, ten zmizí tiše a bez upozornění. Když ho rozdáváte bez rozmyslu, nerozdáváte minuty. Rozdáváte kusy svého života. Teď přichází část, která může být nepříjemná. Někteří lidé vás neznehodnocují záměrně. Oni si prostě zvykli. Zvykli si, že odpovíte hned. Zvykli si, že přijdete, i když jste unavení. Zvykli si, že váš plán je méně důležitý než jejich potřeba. A za toto zvyknutí nejsou zodpovědní jen oni. Zodpovědní jsme i my, tím, že jsme to opakovaně dovolili. Co s tím? 3 konkrétní věci. Za prvé, mějte části dne, kdy nejste k dispozici. Nemusíte to všem oznamovat, nemusíte z toho dělat velké prohlášení.
Prostě v těchto chvílích neodpovídejte. Trénujte, odpočívejte, přemýšlejte, tvořte. Za druhé, nerušte vlastní plány kvůli poslednímu oznámení. Pokud někdo počítá s vámi až na poslední chvíli, není to důkaz blízkosti. Někdy je to důkaz, že s vámi nepočítal předem a vy jste vždy tam, když to potřebuje opravit. Za třetí, neotvírejte svůj vnitřní svět příliš rychle a příliš všem. Vaše bolesti, sny, strachy a hluboké myšlenky nejsou materiál pro první rozhovor. Kdo se dá přečíst za jeden večer, rychle přestane být zajímavý. Kdo má v sobě tiché místnosti, zůstává v paměti déle. Hranice nejsou zeď proti světu. Jsou strukturou, která dává vašemu životu tvar. A člověk s tvarem přitahuje jinak, než člověk bez něj. Druhá lekce. Vaše ne není útok. Je to sebeúcta. Existuje slovo, které mnoho lidí nedokáže vyslovit bez pocitu viny. Krátké slovo, jednoslabičné. A přesto pro mnohé z nás těžší než celá věta omluvy. Ne. Proč je tak těžké? Protože jsme se naučili, že odmítnutí zraňuje, že hranice rozděluje, že kdo říká ne, je sobecký, tvrdý a bezcitný. A tak říkáme ano. Ano, i když jsme vyčerpaní. Ano, i když nás to stojí čas, který nemáme. Ano, i když uvnitř cítíme odpor, který si nechceme přiznat. A co se děje uvnitř? Hromadí se. Ne hlasitě, ne dramaticky, ale pomalu a jistě. Každé falešné ano vezme kousek sebeúcty. Každý ústupek, který jsme nechtěli udělat, zanechá stopu. Každé mlčení tam, kde jsme měli promluvit, přidá další vrstvu napětí. A pak jednoho dne nevybuchneme kvůli jedné prosbě. Vybuchneme kvůli desítkám okamžiků, kdy jsme tiše zradili sami sebe. Stoikové rozlišovali dvě věci velmi přesně. Co je v naší moci a co v naší moci není. V naší moci je naše rozhodnutí, naše hranice, naše jednání, naše poctivost vůči sobě. V naší moci není cizí reakce. A právě tady leží klíč. Většina lidí neodmítá, ne proto, že by chtěla pomoci. Odmítají odmítnout, protože se bojí reakce. Co si o mě pomyslí? Neurazí se? Nepřestanou mě mít rádi? Nebudu vypadat sobecky? Ale tato otázka je past, protože jakmile začnete žít tak, jako byste museli řídit cizí pocity, dáváte svou svobodu do rukou lidí, kteří ji často ani neumí držet opatrně. A zde přichází něco důležitého. Silné ne nepotřebuje vztek. Čím klidněji ho vyslovíte, tím pevněji zní. Ne, dnes to nepůjde. Tohle mi nevyhovuje. Na tom jsme se nedomluvili. Děkuji, ale odmítnu. Krátce, rovně, bez přednášky, bez útoku, bez dlouhého seznamu důvodů. A tady je věc, kterou mnoho lidí netuší. Dlouhé vysvětlení promění hranici ve vyjednávání. Řeknete ne, protože, a druhý člověk už hledá, jak obejít vaše protože. Ale když řeknete jednoduše, tohle mi nevyhovuje, není téměř o čem se hádat, není to argument, je to hranice. Teď přichází paradox, který možná překvapí. Lidé mohou být dnes nespokojení s vaším ne, ale časem si začnou více vážit vašeho ano, protože když souhlasíte se vším, váš souhlas nic neznamená. Když umíte odmítnout, vaše ano se stává volbou. A volba má váhu. Falešné ano vás možná zachrání před nepříjemnou chvílí, ale připraví vás o něco mnohem cennějšího. O důvěru v sebe sama. O pocit, že váš život patří vám. O vztahy, které jsou skutečné, nejen pohodlné. Zkuste tuto týden jednu věc. Až budete chtít říct ano jen proto, abyste se vyhnuli nepříjemnému pocitu, zastavte se. Zeptejte se sami sebe.
Říkám ano, protože to chci? Nebo říkám ano, protože se bojím říct ne? Tato otázka vás nepřesvědčí hned ke změně, ale začne vás probouzet. A to je dost. Třetí lekce. Mluvte méně, ale s větší vahou. Zamyslete se nad posledním rozhovorem, který vás opravdu zaujal. Vsadím se, že druhý člověk nespěchal, nevyplňoval každou mezeru, nepotřeboval dokazovat inteligenci každou větou. Mluvil méně, ale jeho slova zůstávala v hlavě déle. Proč? Protože slova mají hodnotu jako cokoliv jiného. Čím více jich je, tím jsou levnější. Čím přesnější jsou, tím více váží. Mnoho lidí nesnižuje svou hodnotu slabými myšlenkami. Snižuje ji zbytečnými slovy. Řeknou hlavní věc, ale pokračují. Vysvětlí se. Ale začnou vysvětlovat i své vysvětlení. Odpoví, ale přidají dalších 5 vět, protože se bojí pauzy. A tak vzniká dojem někoho, kdo o prostor prosí, místo aby ho přirozeně obýval. Stoikové brali slovo jako závazek. Když něco řekli, mělo to váhu. Když něco slíbili, stálo za tím jednání. Když vyjádřili názor, nepodpírali ho nervózní obhajobou. Dnes mnoho lidí mluví tak, jako by se báli, že zmizí, když zmlknou. A tento strach je slyšet rychleji než samotná slova. Kdo mluví pořád, často neobjasňuje myšlenku, zachraňuje vlastní nejistotu. Ticho funguje jinak. Dává slovům prostor, vytváří napětí. Nutí druhého poslouchat nejen váš hlas, ale i vaši přítomnost. 3 konkrétní návyky, které změnily způsob, jakým lidé komunikují. První návyk. Když vám někdo položí otázku, neodpovídejte okamžitě. Udělejte krátkou pauzu, 1, možná 2 sekundy. Ne divadelně, ne povýšeně. Jen dovolte myšlence dozrát. Tato malá pauza mění vnímání výrazně. Nepůsobíte jako někdo, kdo reaguje automaticky. Působíte jako někdo, kdo si odpověď vybírá. A mezi reakcí a volbou leží celý rozdíl mezi vnitřní slabostí a vnitřní silou. Druhý návyk. Odstraňte omluvné ocásky. Možná se pletu, je to jen můj názor. Nevím, jestli to dává smysl. Promiňte, jestli to říkám špatně. Někdy mohou změkčit tón, ale pokud stojí u každé vaší myšlenky, fungují jako sleva. Sami snižujete hodnotu svého slova dřív, než ho někdo posoudil. Řekněte myšlenku jednoduše, klidně, bez útoku, bez prosby, aby byla přijata. Třetí návyk. Dopovězte větu a nechte ji žít. Nezachraňujte druhého člověka před tichem. Mnoho lidí pauzu nevydrží, začnou mluvit první, prozradí víc, než chtěli, začnou se vysvětlovat tam, kde nebylo potřeba. Kdo dokáže být v pauze klidný, často vede rozhovor bez jediného nátlaku, ale ticho nesmí být zbraň. Nepoužívejte ho k trestání, nepoužívejte ho k ponižování, nepoužívejte ho jako hru. Skutečné ticho je znakem člověka, který se nebojí být pár sekund neviditelný. A právě proto se takový člověk stane viditelnějším. Svět je přeplněný hlasy. Všichni mluví, všichni vysvětlují, všichni se snaží zaujmout. A pak přijde někdo, kdo nespěchá, kdo nevyplňuje prostor hlukem, kdo nedokazuje hodnotu množstvím slov, kdo mluví tehdy, když má opravdu co říct. Takového člověka lidé poslouchají ještě dřív, než otevře ústa. Napište do komentářů 1 slovo. Čas, hranice nebo klid. Kterou z těchto 3 věcí teď ve svém životě nejvíce potřebujete? 4. lekce. Přestaňte žít z cizích reakcí. Existuje závislost, které se málo kdy říká závislost. Člověk nemusí pít, nemusí hrát hazardní hry, nemusí mít žádnou viditelnou slabost. A přesto každý den čeká na dávku, zprávu, pochvalu, pohled, souhlas, větu udělal si to dobře. Dokud tato dávka nepřijde,
Uvnitř visí ve vzduchu. Těžko se soustředí, těžko odpočívá. Těžko věří, že to, co dělá, má smysl. Znáte ten pocit? Uděláte něco dobrého a první myšlenka není radost z toho, co jste udělali. První myšlenka je, všimli si to, ocenili to, řekli něco? A pokud ne, nastoupí pochybnost. Možná to nestačilo. Možná jsem nestačil. Možná si mě nevšimli, protože nejsem dost dobrý. Toto není skromnost. Toto je závislost. A jako každá závislost, dává druhým moc, kterou jste jim nikdy vědomně neudělili. Mohou vás pochválit a vy ožijete. Mohou mlčet a vy spadnete. Mohou reagovat chladně a vy začnete pochybovat o celém dni. To není svoboda. To je vzdání se kormidla vlastního života. Stoikové to viděli jasně. Cizí názor vám nepatří. Není ve vaší moci. Můžete jednat čestně, můžete mluvit jasně, můžete pracovat kvalitně, můžete držet slovo. Ale nemůžete druhému člověku přikázat, aby vás ocenil správně. A pokud vaše sebeúcta závisí na cizím hodnocení, dali jste to nejcennější do rukou lidí, kteří se sami často neznají. Teď 3 kroky, které tento vzorec začnou měnit. První krok. Dělejte některé věci bez publika. Uděláte dobrou práci a nemusíte ji hned ukázat. Splníte slib sobě a nemusíte z toho dělat oznámení. Uděláte správné rozhodnutí a nemusíte hledat potvrzení. Na začátku to bude zvláštní, možná budete mít pocit, že se věc nestala skutečnou, dokud ji někdo neuviděl. Právě tam je váš řetěz. Přerušte ho tiše, bez dramatického gesta. Jen tím, že příště uděláte něco dobrého a necháte to existovat bez publika. Druhý krok. Přestaňte prodávat sami sebe v každém rozhovoru. Nevkládejte své úspěchy do každé historky. Nepřikrášlujte fakta, abyste působili silněji. Nesmějte se tomu, co vám nepřipadá vtipné. Neměňte názor podle toho, kdo stojí před vámi. Kdo pořád ukazuje svou hodnotu, působí tak, jako by si jí sám nebyl jistý. Skutečná síla neprosí každou chvíli o potvrzení. Jedná a nechá výsledky, aby ji časem dohnali. Třetí krok. Nevysvětlujte se lidem, kteří se už rozhodli nechápat. Někteří lidé neposlouchají, aby porozuměli. Poslouchají, aby našli slabé místo. Před takovými lidmi každé další vysvětlení snižuje vaši váhu. Řekli jste to jasně, stačí. Odmítli jste? Stačí. Rozhodli jste se? Stačí. Vaše hodnota nemá procházet hlasováním. A teď něco, co možná zní překvapivě. Přestat žít z cizích reakcí neznamená stát se chladným. Neznamená to přestat se starat. Neznamená to být lhostejný k lidem kolem vás. Znamená to něco jiného. Znamená to mít uvnitř pevný bod. Bod, který se nehýbe, jen proto, že někdo nesouhlasil. Bod, který nezhroutí jen proto, že jste nedostali pochvalu. Bod, ze kterého se vracíte k sobě, bez ohledu na to, jak hlasitě okolí mluví. Člověk s tímto pevným bodem je jiný. Méně dokazuje. Méně se snaží zapůsobit. Méně se bojí ticha. Méně potřebuje, aby ho někdo držel pohromadě. A právě tehdy se objeví něco, co lidé cítí velmi silně. Vnitřní opora. Člověk s vnitřní oporou přitahuje jinak, než ten, kdo ji stále hledá v cizích očích. Protože vedle něj máte pocit, tady je někdo, kdo stojí pevně. A to je vzácné. 5. lekce. Klid pod tlakem je vaše skutečná cena. Je snadné působit silně, když je vše v pořádku. Když jsou lidé slušní, když plány vycházejí, když vás nikdo neprovokuje, když život netlačí. V takových chvílích může vypadat pevně skoro každý. Skutečná cena se ukáže až tehdy, když se něco pokazí. Někdo vám řekne ostrou větu,
Schůzka se zruší na poslední chvíli, plán se rozpadne. Někdo jedná nefér. Někdo se vás snaží vtáhnout do konfliktu, který jste nezačali. A v tu chvíli mnoho lidí okamžitě odevzdá kormidlo. Někdo je píchne slovem a oni vybuchnou. Někdo je ignoruje a oni ztratí klid na celý den. Někdo je vyprovokuje a oni začnou tančit podle cizí hudby. Člověk vysoké hodnoty udělá pauzu. Ne proto, že mu na ničem nezáleží, ale proto, že nedovolí každé události řídit jeho duši. To je stoická síla. Ne kamenný obličej, ne chlad, ne potlačení emocí, ale schopnost nedat svou reakci prvnímu člověku, který zmáčkne bolestivé místo. Tady přichází věc, kterou mnoho lidí nepochopí dřív, než ji zažijí na vlastní kůži. Když s vámi někdo mluví nízko a vy se stoupíte na stejnou úroveň, už vyhrál. Nepřesvědčil vás, ale změnil vás. Vzal váš stav a přestavěl ho vlastní rukou. Stoikové se nebáli urážky, báli se ztráty vlády nad sebou, protože můžete prohrát hádku a zůstat důstojní. A můžete vyhrát slovy, ale ztratit sebe. Lidé rychle poznají, koho lze ovládat přes emoce. Když vás jde snadno vyvést z rovnováhy, zapamatují si to. Když vás jde donutit k vysvětlování, budou to opakovat. Když vás jde vtáhnout do dramatu, budou vás tam tahat znovu a znovu. Ale když vidí, že mezi podnětem a vaší odpovědí je prostor, začnou se chovat jinak. Protože před nimi už není tlačítko. Před nimi je člověk. Jak takový klid trénovat? Začněte tělem. Když vás něco zasáhne, neodpovídejte hned. Pomalu vydechněte. Spusťte ramena. Uvolněte čelist. Vnímejte chodidla pevně na zemi. Tělo vstupuje do reakce jako první. Když je tělo v panice, mysl hledá důvody k panice. Když se tělo zpomalí, mysl dostane šanci vrátit se. Potom si položte jednu otázku. Ne, proč to řekl? Jak mi to mohla udělat? Co si o mě pomyslí? Ale co je teď v mé moci? Jaký tón zvolím? Odpovím nebo budu mlčet? Zůstanu nebo odejdu? Přijmu tuto hru nebo ji klidně ukončím? A nakonec, nedělejte z každé maličkosti velkou událost. Každý komentář není útok. Každé zpoždění není urážka. Každé mlčení není důkaz neúcty. Kdo dramatizuje každou drobnost, stává se náročným, ale slabým. Lidé s ním zacházejí opatrně, ne s respektem. Klidný člověk působí jinak. Nemusíte ho uklidňovat, nemusíte se bát každé věty. Nešíří paniku. Vstoupí do chaosu a chaos trochu zeslábne. Proto klid pod tlakem zvyšuje vaši hodnotu víc než 1000 slov o síle. Pod tlakem schoří masky, zůstane charakter. 6. lekce. Člověk se směrem se nestává náhradní možností. Tahle lekce se nejčastěji přehlíží. Můžete mít hranice, můžete umět říct ne, můžete mluvit klidně a přesně, můžete působit sebevědomně, ale pokud váš život nemá směr, lidé to vycítí. Nevždy vědomně, nevždy slovy, ale vycítí. A začnou s vámi jednat jinak. Snadněji vás zatáhnou do dramatu. Snadněji vám rozbíjí plán. Snadněji z vás udělají náhradní možnost. Protože člověk bez směru má v sobě prázdné místo. A prázdná místa lidé nevědomně zaplňují svými potřebami. Co je to tedy směr? Neznamená to mít velkou slávu. Neznamená to mít firmu, titul nebo publikum. Neznamená to vědět přesně, jak bude vypadat váš život za 10 let. Směr znamená jednu jednoduchou věc. Je jasné, že někam jdete. Nereagujete jen na život. Něco budujete. Máte vnitřní linii.
Neměníte se podle každé místnosti, do které vstoupíte. Neobětujete svůj řád za každý cizí požadavek. A právě tento pohyb, tato vnitřní linie, vytváří přitažlivost. Lidé nejsou přitahováni jen krásou, penězi nebo inteligencí. Přitahuje je pohyb, protože pohyb dává pocit síly. Podívejte se na člověka bez směru. Snadno ho přesvědčíte, aby počkal. Snadno ho přimějete žít podle cizího rozvrhu. Snadno z něj uděláte zálohu, ne první volbu, protože sám ještě nerozhodl, co je pro něj hlavní. A kdo nerozhodl sám, rozhodne za něj někdo jiný. Člověk se směrem má jinou energii. Může být laskavý, může být otevřený, může být pozorný a přítomný. Ale cítíte, že se ve vašem životě nestratí. Neopustí sebe jen proto, aby se líbil. Nevzdá se své cesty kvůli několika minutám pozornosti. Nevymění svůj řád za cizí chaos. Marcus Aurelius si každý den ráno pokládal jednu otázku. Ne, na co mám dnes chuť, ale jakým člověkem mám být v této situaci. Tato otázka vytváří směr, protože pokud nemáte představu, kým se stáváte, svět z vás udělá to, co se mu hodí. Dnes budete pohodlný přítel, zítra tichý zaměstnanec, pozítří člověk, který snáší neúctu, protože si zvykl. A jednou se probudíte v cizím scénáři a nebudete vědět, kdy jste přestali žít ten svůj. Položte si několik tvrdých otázek. Co teď buduju? Jakým člověkem se stávám? Které 3 věci už nechci zradit? Jaký způsob života nevyměním za cizí schválení? Bez těchto odpovědí bude vaše hodnota záviset na náladě ostatních. S nimi začnete mít střed. A člověk se středem nestojí ve výloze a nečeká, až si ho někdo vybere. On jde. A lidé to vidí. Prakticky to vypadá jednoduše. Máte ranní řád, který nezahodíte bez vážného důvodu. Máte práci na sobě, kterou neopustíte po 3 dnech nadšení. Máte dovednost, kterou rozvíjíte. Pomalu, ale soustavně. Máte tělo, o které pečujete ne kvůli obdivu, ale protože je to základ všeho ostatního. Máte slovo, které držíte, i když to nikdo nevidí. Máte lidi, před kterými nehrajete roli. Nemusíte všem vyprávět o svém směru. Je vidět. V tom, jak odmítáte, v tom, kde nezůstáváte, v tom, co nepřijímáte, v tom, co děláte, i když se nikdo nedívá. A když takový člověk přijde, má to váhu. Když souhlasí, má to váhu. Když vám dá čas, cítíte, že vám nedal prázdný zbytek dne. Dal vám místo ve svém směru. A to je úplně jiná hodnota, než pozornost někoho, kdo jen čeká, až si ho někdo potřebuje. 7. lekce. Staňte se člověkem, po kterém mají ostatní jasněji. Tahle lekce je nejdůležitější a zároveň nejsnáze pochopena špatně, protože je snadné spadnout do falešné síly. Být nedostupný, být tvrdý, mít hranice, mluvit málo a tvářit se, že si vás každý musí zasloužit. Ale to ještě není vysoká hodnota. Někdy je to jen strach, oblečený jako síla. Někdy je to osamělost, maskovaná jako nezávislost. Někdy je to rána z dětství, která se naučila chránit tím, že nikoho nepustí blíž. Skutečná hodnota není jen v tom, že vás není snadné získat. Je také v tom, že když jste přítomní, něco se kolem vás zlepší. Člověk vysoké hodnoty nevysává prostor. Nepřichází jen proto, aby byl obdivován. Nedělá z každého rozhovoru pódium pro sebe. Nepoužívá ostatní jako zrcadla vlastní sebeúcty. Po něm mají lidé jasněji. Nevždy lehčeji, nevždy příjemněji, ale jasněji. Co to znamená konkrétně? Umí říct pravdu klidně, bez krutosti, ale bez zbabělého uhýbání. Umí odmítnout bez ponížení druhého. Umí podpořit bez prázdného litování. Umí poslouchat tak, že druhý nemusí křičet, aby byl slyšen. Umí být přítomný,
A přitom nevzít všechen vzduch v místnosti, to je vzácné. Svět je plný lidí, kteří chtějí zapůsobit, ale je málo těch, po kterých je v hlavě čistěji. A právě takoví lidé se stávají nezapomenutelnými. Ne proto, že se drží druhých, ale proto, že jejich přítomnost má skutečnou hodnotu. Podívejte se, jak lidé po sobě zanechávají stopu. Po některých jste unavení, mluvili hodně, ale nic nevyjasnili. Stěžovali si, ale nehledali cestu. Chtěli pozornost, ale neviděli vás. Po jiných jste napjatí. Museli jste vážit každé slovo, uklidňovat je, potvrzovat, že jsou důležití, podporovat obraz, který si o sobě vytvořili. A pak jsou lidé, po kterých se vracíte sami k sobě. Nemuseli dát velkou radu, nemuseli říct nic převratného, ale v jejich přítomnosti bylo méně chaosu, méně falešnosti, méně spěchu, více jasnosti. To je nejvyšší úroveň hodnoty. Lidé mohou obdivovat krásné, mohou závidět úspěšným, mohou se bát silných, ale vracejí se k těm, vedle kterých je jim vnitřně lépe. Jak se takovým člověkem stát? Přestaňte vstupovat do každého rozhovoru s otázkou, jak vypadám, jak mě vnímají, ocení to, co říkám? Nahraďte ji otázkou, co je tady teď opravdu potřeba. Někdy je potřeba poslouchat, skutečně, nejen čekat na svou řadu. Někdy je potřeba říct krátkou pravdu, i když je nepříjemná. Někdy je potřeba nepodporovat slabost, která se vydává za bolest. Někdy je potřeba nezasahovat. Někdy je potřeba odejít, abyste se nestali součástí chaosu, který stejně nevyřešíte. Nerozdávejte rady, když někdo potřebuje pouze přítomnost. Mnoho lidí chce působit moudře a proto začne hned učit. Zralý člověk nejdřív vidí situaci. Nehází svou moudrost jako mince do davu. A hlavně, nezvětšujte drama. Když všichni panikaří, nepřidávejte oheň. Když všichni pomlouvají, nepřidávejte detaily. Když jsou všichni uražení, nedělejte z urážky střed světa. Buďte tím, kdo vrací věci do správného měřítka. Epiktétos učil, že to, co nás trápí, nejsou události sami o sobě. Trápí nás způsob, jakým je vidíme. A člověk, který vidí jasně, bez jedu představivosti, bez dramatizace, bez přehánění, přináší do každé místnosti něco, za co se neplatí penězi. Přináší klid. Ne, zničili mě, ale řekli mi nepříjemnou větu. Ne, všechno skončilo, ale jeden plán nevyšel. Ne, nikdo si mě neváží, ale jeden člověk mi nedal reakci, kterou jsem čekal. Tato jasnost je síla. A lidé si velmi váží těch, kteří ji přinášejí do chaosu. Když spojíme všech 7 lekcí do jedné myšlenky, zní překvapivě jednoduše. Lidé si vás začnou vážit jinak ve chvíli, kdy přestanete jednat tak, jako by vaše hodnota závisela na jejich reakci. Váš čas má hranice, vaše ne má klid. Vaše slova mají váhu. Vaše sebeúcta nečeká na hlasování. Váš stav nepřechází do cizích rukou. Váš život má směr. A po vaší přítomnosti je ve světě více jasnosti, ne více hluku. To je stoická hodnota. Ne obraz, ne hra, ne chladná maska, ale vnitřní tvar. Tvar, který se buduje pomalu, rozhodnutím za rozhodnutím, hranicí za hranicí, dnem za dnem. I tehdy, když nikdo nevidí a nikdo netleská. A v určité chvíli se něco změní. Ne hned, ne dramaticky, ne tak, jak to ukazují filmy. Ale lidé kolem vás to začnou cítit. Ten, kdo vás bral jako samozřejmost, začne si váš čas plánovat předem. Ten, kdo s vámi mluvil ledabyle, začne vybírat slova. Ten, kdo vás považoval za náhradní možnost, začne přemýšlet,
jestli ještě máte místo. Ne proto, že jste se stali tvrdými, ale proto, že jste se stali skutečnými. A skutečný člověk, člověk, který patří sám sobě, je vždy vnímán jinak. Není možné ho levně koupit pochvalou, není snadné ho zlomit cizím názorem, není lehké ho zatáhnout do malé hry, protože nestojí ve výloze s nápisem Vezměte si mě. On se buduje, každý den trochu víc. A to, na rozdíl od image, výkonu nebo dojmu, nikdo nemůže vzít. Pokud vám toto video dalo jednu myšlenku, kterou chcete použít už dnes, dejte mu palec nahoru. A pokud chcete každý týden jednu stoickou lekci, která vás posune o krok blíž k sobě, přihlaste se k odběru. Uvidíme se v dalším videu.